Trendy. Chytré telefony a tablety s přístupem na internet znamenají, že dnes už můžeme být online prakticky pořád. Podle americké studie společnosti Motorola Mobility až 84% dotázaných ve věku 18 až 24 let se svým chytrým telefonem spí a 53% v noci nevypíná vyzvánění. Nenapsal mi náhodou někdo, nemám nový like na Facebooku a co zrovna dělají teď mí přátelé? Asi není ani divu, že v seznamu moderních fobií se objevila nomofobie, neboli strach ze ztráty mobilního signálu. A jak jste na tom vy? Kolik času trávíte v online světě a nakolik vás internet pohltil? Umíte si představit třeba týden bez internetu a mobilního telefonu? V dnešním pořadu vám přinášíme rozhovor s člověkem, který se odpojil na téměř 6 měsíců. Co ho k tomu přimělo a jaké byly jeho zkušenosti? Tak o tom budou dnešní trendy, u kterých vás srdečně vítá Klára Jenicky. Mně to přijde jako řeka, v který mi nějak plavem a přijde mi, že dřív byla pomalejší. A vemte si, jaký to je, že plavat proti proudu nebo mimo proud, to vás prostě táhne. A když to dneska prostě fičí, taková ta Dunaj třeba, takový ty jako tyhle ty jako velký řeky, tak jako nemáte šanci moc jako nějak mimo proud sami, jako zamyslet se. Prostě musíte plavat, abyste to jako uplavala. A právě proto mi přijde důležitý to prostě vypnout, vylízt si na ten břeh a vůbec jako se zamyslet, jestli já v této řece chci plavat, jestli chci jet tímhletím tempem, s těma lidma, na těchto projektech. Je to vůbec život, který chci žít? A tam si třeba člověk může uvědomit, jak, což bylo pro mě obrovský aha taky, jak závislý na těchto mačkátkách, tomu taky někdy říkám, člověk je. Říká nakladatel, autor knih, přednášek a především velký propagátor konceptu svobody v práci Tomáš Heisler. Jak vysvětlil, sociální sítě často fungují jako velmi rychlý zdroj štěstí. Když se podíváte na štěstí přes chemikálie, tak zjistíte, že tam je mimo jiný dopamin a oxytocin, což je velmi důležitý látky ve vztahu k závislosti na sociálních sítích. Dopamin je látka, kterou dostáváme do krve, když se nám něco podaří. Evolučně se vyvinula proto, aby se naši předci zvedli ještě předtím, než budou mít hlad. Dneska, když si zauklízíte, tak máte dopamin. Když si cokoliv odškrtnete v práci nebo kdekoliv, tak máte dopamin. Když si uděláte jídlo, máte dopamin. A na těch sociálních sítích je to paráda, že jo? Tam jakýkoliv klik, like, upload, download, tweet, retweet, komentář. To jsou všechno malý dopaminy. Což je látka skvělá a důležitá. Potíž je, když není v rovnováze s těma ostatníma chemikáliema štěstí. A to především s oxytocinem, což je látka, kterou dostáváme z blízkých vztahů, z doteků, z lásky. A když ten oxytocin nemáme, tak velmi snadno můžeme ujet do toho dopaminu, protože dopamin je velmi snadný si získat, to je rychlý, to je jako kafe, to je jako kořálka, to je, jako když si koupíte nový svetřík, tak taky dostanete dopamin. Oxytocin, ten budujete dlouho, to je prostě, vemte si, jak dlouho se buduje vztah. A tam mě došlo, jak moc já jsem dopaminový závislák a jak moc vlastně já žiju v dopaminové společnosti, kde mi vlastně většina z nás jede na dopaminu, že to je výkon, nákup, tadyhle něco, tamhle něco. A vztahy, na to nemáme čas, to prostě, to je moc náročný, to je, tak se pak spolehneme na ten Facebook, kde máme těch 1500 kamarádů, akorát, že z toho to jako úplně nestříká, ten oxytocin. Takže se nám velmi snadno může stát, že funguje úplně stejně jako alkoholici, na té sociální síti, to je chemicky úplně stejný. Tomáš Heisler je ve světě internetu velice aktivní. Je členem několika facebookových skupin, má 2 twitterové účty, 8 let píše svůj blog a jak sám říká, většinu svých aktivit vybudoval a šíří právě díky internetu. Točím videa, píšu články, potkávám se s lidma. A teď, jak jste v tom online prostoru, ty lidi se dívají na ty videa, čtou si ty články, občas si sednete takhle s nějakým novinářem, ten zase něco napíše, něco v televizi, tak jako najednou vám začnou psát lidi, volat vám lidi a prosím vás, mohl byste tady nám poradit s tímhle, propojit nás tady, tadyhle máme malou prosbičku, hele, děláme stejné věci, pojďme se potkat, je tohle skvělý projekt, pojďte nám pomoct. A tak nějak, jak jsem jako vychovaný k tomu být hodný kluk, tak odpovídám a pomáhám. A jak se pomalinko vaří ta žába, tak já zjišťuju, že mám kruhy pod očima a že odbývám děti a že jsem už nějakou chvíli neběhal a že blbě spím a najednou zjistím, že toho vlastně je úplně jako nad mý síly. Já to vypnul, protože už jsem fakt jako nemohl
a že jsem měl pocit, že se potřebuju zamyslet, být se svýma blízkýma lidma. A taky jedna z věcí, která mě baví úplně nejvíc, je jako psát nějaký dlouhý kontinuální text jako knihu. A že potřebuju dopsat knihu. A teď s tím internetem já se na to nedokážu soustředit. Já nejvíc trpím a trpěl jsem takovým tím tupým čuměním, že to řeknu takhle škaredě, do toho, že jestli mi někdo napsal a co se děje na Facebooku a jako naprosto neproduktivním, jenom tím dopaminovým, jakože prostě to je skvělý. Loni v březnu na festivale Jeden svět viděl Tomáš dokument, ve kterém byl rozhovor se Švýcarem, který si dal rok bez internetu. Tomáš se inspiroval a 30. listopadu těsně před půlnocí se odpojil od internetu a vypnul i svůj mobilní telefon. Jak popsal, byla to obrovská úleva. Co ale život offline v realitě znamenal? Jsou věci, které my si bereme jako samozřejmost, ale právě když je nemáte, proto je dobrý ten plus, tak si člověk uvědomí, jak je to sakra důležitý a skvělý. Já nevím, jedete za rodičema a já byl zvyklý kouknout na IDOS, kdy mi jedou vlaky. Jo. Teď si říkáte, do pytle, já musím jet na České dráhy. Buď do budky zavolat někde na České dráhy, což si nedojdu představit, než vás tam někde přepojejí. No, jsem zjistil třeba, že telefonování z budky je šíleně drahý a já prostě 30-sekundový rozhovor, mu to stalo 40 korun. Takže to máte, musíte se vybavit těma velkýma mincema, 20 korunama, 50 korunama a jako doufat ještě, že se dovolá, jako těžký. Podívat se na počasí, nemáte možnost. Když teda chcete být k sobě poctivý, samozřejmě můžete poprosit manželku nebo kamaráda, ale prostě podívej se mi, to, což jsem pak začal samozřejmě časem dělat, protože už jsem na to neměl. Koupil jsem si papírovou mapu Prahy po dlouhý době, chození do banky, vůbec ty jak jsem mluvil o té knížce, jo, že si prostě máte... napíšete prostě do Google cokoliv vám vyjede, jo, že vám dojde, což bylo možná největší aha, jak moc to je dneska všechno strašně jednoduchý a pohodlný. Jo. Koupíte si lístek na vlak, prostě zaplatíte si účty, nakoupíte si všechno z domova, nemusíte nikam chodit. Jedním z hlavních důvodů, proč se Tomáš odpojil, bylo, že chtěl psát knížku. Jak však brzy zjistil, psát dnes knížku a nemít přístup ke zdrojům na internetu je velmi těžké, a tak svůj život bez internetu musel poněkud přehodnotit. V lednu, když jsem se pustil pořádně do toho psaní knihy, tak jsem zjistil, že nejsem schopný si dohledávat zdroje, jo, že prostě a ještě jsme odjížděli do Izraele, jsme 2 měsíce pryč. Tak jsem se rozhodl, že začnu používat Google na dohledávání si zdrojů. Pak v Izraeli, protože nám furt běžely projekty, tak jsem začal používat Basecamp, což je takový onlineový nástroj pro spolupráci s lidma. Pak už nevím, co bylo dál, ale čeho jsem se bál a ten hlavní důvod, proč jsem to vypnul, byl e-mail a sociální sítě. Jako jakýkoliv kontakt s lidma jsem prostě nechtěl, potřeboval jsem se od tohle toho odstřihnout. A to mělo být vypnutý až do 1.6. Nakonec jsem se vrátil, já nevím, 15. května, květen, něco takového, protože nám došly peníze, což bylo pro moje velký aha, že když člověk, jak jsem říkal, já jsem prostě dominantně fungoval v tom internetovém prostoru, profesně, a když tam prostě nejste, tak ty věci se prostě sami přestávají, jakože se nějak neprodávají sami, tak přestože jsou úplně skvělý, si myslím já, jako knihy naše, že máme nakladatelství a že je potřeba prostě kolem toho něco dělat. Tak jsem se nakonec připojil asi o měsíc dřív, než jsem plánoval. Ale pro mě to úplně jako splnilo to, co to splnit mělo. Jsem si strašně odpočnul, spousta věcí mi došla v obrovských jako aha, jsem při tom zažil. A doporučil by Tomáš podobný experiment nám všem? Rozhodně bych to doporučil každému. Mně přijde, že je to jako půst při jídle, který, kdo to zkusil, tak ví, že to člověka jako by pročistí, že člověk zastaví, že člověk vidí líp tu realitu, smysly se mu zbystřejí. Tak myslím si, že to nenutně, vůbec bych asi nedoporučoval to vypnout na půl roku. Minimálně pro lidi, kteří chtějí nějak spolupracovat s ostatníma, šířit nějaké myšlenky, tak to si myslím, že je příliš, ale dát si jako minimálně, pro někoho může být denní půst příliš, jo? Pro někoho hodinový, ale dát si třeba týden občas, jo? Je každý pondělí bez internetu třeba model. Tomáš byl offline skoro půl roku. Co bylo tím největším přínosem? Jak máte možnost v jeden moment pracovat na 20 věcech, že jo, koukáte na video, u toho čekujete Facebook, píšete článek, prostě 30-40 věcí najednou, tak mě, pokud tohle začnu dělat a dělám to nějakou chvíli, týden, 2 týdny, měsíc, 2 měsíce, mně se fakt zhoršuje koncentrace, jako fakt si sednout k nějakému textu a napsat slušný text je pro mě jako těžký. A teď
já nevím, měsíc toho offlineu, najednou já zjišťuju, že už to tak těžký není, že to najednou jde, že se jako mi vracejí ty schopnosti se zaměřit na jednu věc. Takže to je možná pro mě jako nejhmatatelnější přínos toho promyšlenějšího fungování s internetem, že se mi prostě zlepšuje koncentrace. A zase ty sociální sítě, pokud si toho nejsme vědomi, nás prostě furt jenom, hele, pojď sem, tady zmačkni mě, pojď. A furt nás jako odvádějí. A pak se nesmíme divit, že odkládáme, že se nám věci nedaří. Přestože se Tomáš chtěl izolovat, určitý sociální kontakt samozřejmě potřeboval. Jak tedy bez sociálních sítí a mobilního telefonu komunikoval s lidmi? Já jsem měl možnost s lidma komunikovat v zásadě trojím způsobem. Buď jsem jim napsal dopis, nebo jsem šel do té budky. To jsem zkusil párkrát, to byl tak vždycky traumatický zážitek, že to jsem přestal dělat. A nebo jsem se normálně za tím člověkem vydal, tady zpravidla jako v Praze, neodvážil bych se asi jako mimo Prahu, že bych někde jako začukal na dveře, jenom jo, že jsem se prostě sebral, tak nějak jsem si říkal, 17:30, 18, mohl by být doma a jel jsem prostě za ním domů a jakože jsem zazvonil. A teď, až mě překvapilo, jak moc lidi dneska nemají funkční zvonky. Že hodně lidí prostě se jim rozbije zvonek a oni už ho neopraví, protože všichni máme mobily, tak se jako probrnknem a ani se to jako nenapadne. Takže tohle se mění a jen tak jako za někým přijet dneska, zaťukat na dveře, obzvlášť v těch městských větších domech, kam se nedostanete, jen tak je v zásadě často až nemožný, což mě osobně přijde smutným, že já jsem vyrostl v takový té spontaneitě, kdy jako jdete a zaťukáte a i se to jako očekává, že jak nemáte tyhle ty zrychlovadla, tak prostě no jasně, pojď, anebo hele, teď se mi to nehodí, tak pojďme se vidět třeba zítra, ale tak nějak jsme si to jako uměli říct a bylo to takový, což taky celý to mý odpojený v období bylo daleko jako hlubší a radostnější, protože tam bylo víc těch překvápek. Jako byla tam taková jako zvláštní šťáva, kterou teď nemám, jak mám možnost jako zase se probrnkávat s lidma. Jak se ale Tomášovi dařilo domlouvat schůzky v době, kdy jsme zvyklí během dne operativně měnit čas i místo? Když nemáte možnost se probrnknout nebo si poslat den předtím maila, tak se prostě s lidma domluvíte napevno. Jo, prostě si řeknete, hele, za měsíc úterý 15. ve 3 hodiny, já tam přebudu. A teď, jak nemáte možnost to zrušit, tak prostě uděláte stojku, abyste tam byli. A samozřejmě, že je malá možnost, že tam nebudete, ale tak nějak s tím jako počítáte, jo, že za tu dobu, jak jsem se takhle s lidma domlouval, tak dvakrát se stalo, že jednou jsem si to splet a jednou to kamarád nestih. A mně se vždycky podařilo dorazit. A teď, když tu možnost máte se probrnknout nebo si poslat maila, tak to je miliony různých, hele, platí to zítra, jo, nebo jedu na schůzku, ale za 5 minut jsem tam, jo. Sorry, zpoždění, teď ten druhý člověk, OK, v pohodě. A to jsou takový jako 5 sekund tady, 30 sekund tady, minuta tamhle a ve finále, a plus ještě, jak furt čekujete, co se tam děje, že jo, furt koukáte, jestli někdo píše, tak ve finále to jsou hodiny, měsíce, roky života, který já si myslím, že strávíme tímhletím plonkovým úplně jako komunikováním, protože lidský slovo už nemá tu pevnost, kterou mívalo, což je zase další veliký aha, že párkrát jsem se snažil s někým domluvit napevno, i jen co jsem se vrátil domů, tak už u Péti, u manželky už byl e-mail, prosím tě, můžeš poprosit Tomáše, já jsem si to rozmyslel, mě to nevyhovuje, já nemůžu, ale párkrát to zkusili, většinou ty lidi, jakože, když fakt jako nemůžete jinak, tak se prostě dohodnete a je to, spousta lidí to pojala i jako zajímavý experiment, že se to prostě strašně dlouho nevyzkoušeli, nemít možnost někomu zavolat, já mám 3 týdny dopředu, když to domlouváte. A pak možná i jako byli v tom poctivější než i já, jakože tam prostě byli dřív a jako je, my jsme to zvládli, jako obrovská radost, je to jako klaplo. Ostatně život bez mobilního telefonu pro Tomáše zas tak velkým trnem v patě nebyl. Jak sám zmínil, telefonování nemá rád a dokonce vážně uvažuje o tom, že si nechá domů znovu zavést pevnou linku se záznamníkem a mobilní telefon přestane zcela používat. A jak se změnil jeho vztah k internetu? Některé věci jsem ještě neaplikoval, ale mám už třeba teďka, dal jsem si do e-mailu automatickou odpověď, že po zkušenosti, kde mám slovíčko zkušenosti prolinkla na článek o tom experimentu, jsem se rozhodl e-mail používat jednou za týden, jo, tak aby jako lidi nečekali, že jim budu odpovídat hned. A to je kromě nějakých období, jako kdy fakt jako je nutný denně něco koordinovat, nějaký projekty, tak prostě se snažím a budu snažit a budu si na tom trvat, abych
měl prostě v kalendáři, já nevím, pátek dopoledne jako na maily. A to se prostě jako vyřídějí maily, jako se prostě vyřizovaly dopisy, tak prostě si vyřídím maily a hotovo. Jo, takže jako jednou za týden a podobně se to snažím nějaký jako s tím Facebookem, Twitterem, všema těma sociálníma sítěma, taky si prostě dá do kalendáře okýnko, kdy na to chci koukat. A důležitou věc, kterou jsem si znovu připomněl, je, že se snažím vypínat počítač, jako i nejenom net, ale počítač celý zavírat to v 6 hodin, ideálně dřív, ale maximálně v 6, protože já jsem spíš jako raný člověk, když na to koukám večer, tak já pak blbě spím a teď takový to, já nevím, poslední věc, kterou uděláte, než jdete spát, jak jsem to dělal, jo? Že kouknete, kdo poslal ještě maila nebo Facebook, no tak se vám jako rozjede hlava a já pak nemohu spát a pak se ještě víc dostanete do toho bludného kruhu únavy a takového divného života, kdy prostě vůbec nežijete život, který žít chcete. Tak to je asi to nejzákladnější, co jsem si z toho odnes, že si prostě musím ohraničit chlívky svýho času, tak abych se tomu byl schopný věnovat víc promyšleně, spíš než normálně bezmyšlenkovitě, že prostě čumím jenom do prázdna. Jak Tomášův experiment dokázal, počet e-mailů v naší schránce je možné ovlivnit. Zjistil jsem časem, jak neposíláte maily, tak žádný nechodí. Strašně zajímavý, jak jsem se potom půl roce podíval poprvé do toho mailu, tak tam bylo asi 1800 mailů, což já ve špičce jsem byl schopný dostávat 200 denně. A teď za půl roku máte 1800 a z toho jako dost byly blbosti, že když jste to promázla, tak já nevím, třeba 30 tam bylo nějakých jako fakt podstatných. Takže další obrovský aha, že když nevysílám ty maily, tak oni nechodějí. A což podporuje tu moji teorii, jako jednou za týden si dát chlívek. Těch mailů já budu vysílat daleko míň a bude mě jich tím pádem chodit daleko míň. Já se snad neuvařím tak, jak jsem se uvařil dřív. Pokud si však vzpomeneme, jedním z hlavních důvodů, proč se Tomáš odpojil, bylo příliš mnoho sociálních kontaktů. Jak chce řešit tento aspekt? No, s tímhle si nevím rady, jak jsem říkal, že si nevím rady s mobilem. Je součástí té hry, do které já jsem se pustil to, že vám budou mraky lidí psát, po vás něco chtít. Takže teď to vidím úplně obráceně, že připravujeme k vydání knížku, která mě úplně změnila svět a je natolik nadčasová, že se snažím oslovit všechny možný lidi, kteří mají k tomu tématu nějaký vztah. Já nevím, Tomáše Sedláčka, i lidi, Jaroslava Duška, Táňu Fischerovou, různý lidi z biznesu, ekonomy. A prosím je o to, aby mě napsal nějakou doporučující větu. A teď jako vidím na té druhé straně úplně to samé, co cítím u sebe, jako nestíhám. Vůbec se třeba nevozvou, jo, nebo velmi často přes asistentku, která říká, je mimořádně vytížený, fakt nemůže, jaro 2015. A já mám prostě to samý, jo. Zkoušel jsem už takových způsobů, jak to řešit. Kolegyně různý mi s tím pomáhali. Zkoušel jsem krátký období, kdy jsem neodpovídal, ale spíš mám pocit, že mi sedí to, že prostě odpovím jednou za ten týden nebo za 14 dní. A teď podle toho, jak mám třeba v období, kdy se třeba potřebuji soustředit na psaní, jak plus jsou ještě prázdniny, chci být s dětma, tak prostě jako odmítám. Že jsem třeba schopnej, ochotnej udělat pár věcí na netu, pokud někdo chce něco jako propojit, zpropagovat, tak to jako udělám, ale nemůžu se prostě potkávat. Tak jako to, a nemám žádnou ani standardizovanou odpověď, prostě jako napíšu, prosím vás, nezlobte se, jedu knížku, děti, ale nevím se s tím rady, jo, jakože dlouhodobě, jestli to prostě bude únosný, jestli je to správně, protože mi o něco jde, vyzývám lidi k nějaký aktivitě, teď logicky prostě oni mě píšou, chtějí se taky jako zapojit a já nějak neumím to udělat tak, aby mě to prostě vyhovovalo. A můj největší problém je, že těch lidí v životě mám víc než 150, což je kapacita mý hlavy. A mám pocit, že díky těmhletěm technologiím, které nám tohle umožnili se potkat, tak tu potíž, nejsem zdaleka jediný, kdo tuhle potíž řeší. A budoucnost ukáže, jak ji vyřešíme, já nevím. Podobný e-mail jsem vlastně od Tomáše dostala i já a o to víc mě těší, že si nakonec udělal čas a podělil se s námi o svou zkušenost pomalejšího života bez internetu. A jak vidí svou budoucnost? Vydrží mu všechna ta předsevzetí? Samozřejmě se může stát, že zase začnu v uvozovkách chlastat, jo, že začnu zase čumět na ten Facebook a to. Ale už snad mám, jo, jako vyléčený alkoholik, nějaký jako techniky, včetně třeba mý manželky Péti, která má za úkol mě na to upozornit, když na to najednou ráno čumím, večer čumím. Tak kdyby se mě to najednou začalo zase dít, tak vím, že mám problém a že bych si ten půst měl nařídit asi delší, ale jinak jsem teď v období od toho zapnutí, že to prostě používám, když to používat chci, že se mi celkem to daří dělat vědomě. Tolik Tomáš Heisler, nakladatel a propagátor myšlenky svobody v práci. S přáním vědomého brouzdání po síti se s vámi loučí autorka pořadu Klára Janicky.